Ahoj, je 4. července 2022 a toto je 27. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Žilzn a jsem anonymní ajťák. Nedávno jsem zveřejnil první balíček pod hlavičkou Interity a minulý týden šel do světa další s názvem Interity Code Checker a mám z toho velkou radost. Našel jsem další nástroj na kontrolu zabezpečení webových prezentací a tak jsem na všech mnou zpravovaných odladil ještě pár bezpečnostních prvků. Jaké však bylo mé překvapení, když jsem zjistil, jakých výsledků dosahují produkty renomovaných software houseů, například stránky internetových bank. Odkaz nechám v komentáři, ověřit si to můžete sami. Tento týden chystáme s mou skvělou paní Kolombovou dovolenou, tak se nebudu pouštět do žádných větších akcí. Mám připravené další dva balíčky ke zveřejnění, jen k ním chystám sepsat doprovodný článek. Přislíbil jsem sousedům převzít zprávu webové prezentace jejich hudebního tělesa a tak se na to tento týden podívám. Čeká mě ještě školení základů coachingu a mentoringu, abych dokázal ještě lépe pomáhat mít více času. A to už je pro dnešek vše. Když byste chtěli vědět víc, co dělat, abyste i vy měli více času, neváhejte se ozvat. Děkuji, že mě sledujete a ahoj.